Dobré odpoledne, děvčata. Šlechetný zachránče, děkujeme za doprovod. Kdo žije ten na koni? Asi ten novej ze zámku. Tak proč tajně se blíží k nám? Hledáte mě? Co pak to dělám? Chovám se jako pubertačka. Co máš s tím koňským handlířem? Tady zrovna nejsi šťastná, viď? To je krásné. Leto s džentlmenom. V sobotu o 20.35 na Jojke.